Vážení a milí, přijměte srdečné pozvání na výstavu Bonum Opus Premonstráti v Louce, kterou jsme pro vás připravili ke dvěma řádovým výročím, k výročí založení Louckého kláštera a k výročí založení Premonstrátského řádu. Na výstavě je prezentována celá řada předmětů, které jste jistě neměli doposud možnost vidět, protože slouží běžnému liturgickému provozu v bývalých klášterem inkorporovaných farnostech. A proto jste tedy srdečně zváni si je prohlédnout. Výstava je pro vás připravena v Domě umění Jihomoravského muzea ve Znojmě na Masarykově náměstí v prvním patře ve výstavních prostorách. A my jsme ji pro vás prodloužili do 31. ledna příštího roku. Jste tedy srdečně zváni. Dozvíte se například i o zajímavých osudech loděnické piety z konce 15. století, ukryté kdysi v dřevníku, a nebo uvidíte některé portréty z portrétní řady loutských opatů ukrytých na půdě Olexovické fary.